Ahoj, chtěla bych vám představit tuto knižní novinku s názvem Mučednice, kterou vydalo nakladatelství Leda teďka v září 2017. Je to psychotriller, patří mezi světové bestsellery a autorkou je britská spisovatelka Ali Land. Knížka je čtivá a je zajímavá už od první strany. Takže to není tak, že byste se dlouho s tou knížkou nudili, než se to nějak rozjede. Vlastně hned od první strany vás to vtáhne do děje, upoutá a nepustí. Jo, prostě tu knížku budete mít problémy odložit. Knížka je psaná jednoduše, jsou v ní jednoduché krátké věty, někdy až heslovité. Knížka je zajímavá, poutavá, tak jako vás vtáhne do děje, budete mít husí kůži, je to zneklidňující. Příběh pojednává o mladé dívce jménem Annie, která žila se svojí matkou, která vraždila malé děti. A Annie se toho musela účastnit. Musela tomu být přítomná a prostě prožívala hrozný hrůzy. Když umřelo 9. dítě, tak se Annie rozhodla jít na policii a matku udat. Annie vlastně dostala šanci na nový život. Dostala novou identitu, nový jméno, takže už se nejmenovala Annie, ale Millie, a dostala se do náhradní rodiny. Millie se dostala do náhradní rodiny psychologa Mikea, který jí pomáhal dostat se ze všech těch hrůz, vlastně pořádal s ní sezení, terapie, mluvil s ní a pomáhal jí tak nějak se z toho dostat a začlenit se do normálního života. Millie začala chodit do školy, malovala, dělala to, co jí baví. No a vlastně Mike se svojí ženou Sasky měli ještě vlastně vlastní dceru Phoebe, ale ta Millie neměla ráda. Ta jí strpčovala život, šikanovala ji ve škole, vlastně se spolužečkama, s kamarádkama, tak se jí vysmívali, dělali různé naschvály. Takže to Millie teda vůbec neměla jednoduchý. A vlastně Millie byla klíčovým svědkem procesu svojí matky. Takže se vlastně připravovala na soud, s tím jí pomáhal Mike. A vlastně příběh je vlastně se odehrává jakoby v době před soudním líčením a během soudního líčení. A to je asi tak všechno, co bych vám o tom ději řekla, protože víc už ani nějak jako říct nejde, protože bych vám potom prozradila to, co prozradit nemůžu. Už by vás to pak nebavilo si tu knížku přečíst, kdybych vám řekla, jak to tak nějak dopadne nebo co tam je. Takže si myslím, že takhle jakoby na úvod to úplně stačí. Tahle knížka vám dává i prostor vlastní představivosti, vlastní fantazii, protože jak se tam odkrývají ta různá tajemství a odkrývají se velice pomalu, tak vlastně máte čas jakoby přemýšlet o tom, dělat si vlastní závěry, hádat, jak to asi tak bude. Není to tak, že byste se všechno dozvěděli hned nějak ze začátku a potom už vás nic nepřekvapilo. Tuto knížku doporučuji, přečtěte si ji, uvidíte sami a my si zase uvidíme někdy příště u nějaký další knihy.